dáno na první pokus. Ooh.
Sohnalití. Na startu družstvo SDH Lučice. Takže odstartováno Česká Bělá. Tohle dobře rozběhnutý pokus. Odstartováno na první pokus. Zatím to vypadá všechno velice dobře i časově. Odstartováno a na startu nová ves u Světle nad Sázavou. Odstartováno na první pokus. Taky odstartováno poslední tým ženy SDH Olešná. Odstartováno na první pokus, ještě jednou dorost SDH Olešná. Bylo to rozběhný pěkně, vypadalo to na dobrý čas. Na druhý pokus už se to povedlo. Lučice odstartováno. Není to stát bez správnou chvíli na správnou.
Dobrý.